Jde. Musí sekat. Co si sprašil trošku do ruky? Jo. Ukaž, kolik si vysekal. Co? No, už si vysekala hodně. To musí jít celé dolů, jo? Co? Celé to musíš vysekat, jo? Jo. Každý den, jo? To je Vždycky, toto? jo, celé dolů. No. Jo? Až přijde zítra ráno, jo, tak zase, jo? Co? A je tu cihlu, no, pozor, no. Pozor na no, pozor na to. Na ruku se neprašíš do ruky. Pozor na ruku, jo? Pozor. To nejde. Nejde? To je tvrdé, no, něco. Tak jo, zatím to stačí.